Dobrý den, vítám vás u pořadu Blesk Podcast. Od mikrofonu vás zdraví Daniel Šesták a mým hostem dnes bude náměstek pražského primátora Petr Hlaváček a tématem našeho rozhovoru bude návrh na novou odbavovací halu pražského hlavního nádraží. Pane náměstku, dobrý den. Dobrý den. Takhle na úvod bych jsem se vás uh, rovnou rád zeptal, jak často používáte hlavní nádraží a případně kdy to bylo naposledy? Tak já tam jezdím docela rád do Brna. Byl jsem kdysi předsedou ne, vlastně relativně nedávno v Poroty na hlavní nádraží v Brně, kdy jsme vybrali holandský architekty. A teď jsem tam teda nemohl jet, kdy se jako prezentoval už projekt, tak to mě moc mrzelo a takže nádraží a mám rád a k tomu teď teda, když jsem byl v porotě, tak jsem ho několikrát navštívil, abych si ty prostory znova prošel, protože nešlo jenom o tu takovou klasickou trasu na vlak, ale i o ty prostory vedle, kam vlastně normální cestující nikdy nepřijde. Tu soutěž vyhrálo studio Henning Klarsen. Mohl byste říct, proč? Proč Porota vybrala právě tenhle návrh, vy jste byli součástí? Tak ten projekt, který vzbuzuje poměrně jako velký zájem, jak pozitivní, tak třeba i kritický, byl jednoznačně z, z průběhu toho vlastně workshopu nejlepší v tom, že měl velmi silnou stránku urbanistickou, architektonickou, krajinářskou, ale třeba i jako i bezpečnostního řešení. Z toho hodnocení té komise jsem vybral tady ten úsek. Návrh identifikuje hodnotné a funkční prvky z původního řešení, které dále interpretuje, rozvíjí a replikuje ve svém řešení a dílčích prvcích. Propisuje tak historickou stopu s dneškem a s budoucím uživatelským prostředím. Mohl byste tohle prosím nějak rozvést? Tak je to zrovna téma, který bude určitě v blízké budoucnosti nebo v průběhu toho projektu hodně komentovaný nebo debatovaný protože ta budova je hodnotná. Je to vlastně jeden jako z významnějších objektů jako české architektury z doby normalizace. A společně s domem na Můstku byl třeba pro nás jako mladí architekty určitým symbolem. Jo. A ty architekti k tomu přistupují na jednu stranu s péčí, protože spoustu těch prvků zachovávají, rozvíjejí chovají se k tomu pětně a přitom jsou vlastně radikální a významnou částí střechy odstraňují. A, a ten důvod je ten, že vlastně došli i společně vlastně s tou porotou v debatě, protože tak je koncipovaný ten dialog, došli k tomu, že ta střecha se vlastně jako nedá využít. Jo. Řekl byste, proč je vlastně rekonstrukce té nové odbavovací haly potřeba a možná co jsou nejslabší místa toho současného jo. hlavního nádraží? Je dobré asi zmínit, že jsem si včera uvědomil, že to v té debatě ještě moc nezaznělo. Ta rekonstrukce z těch toho italského investora, který se měl grande Stazione a protože nesplnil podmínky, tak vlastně to hlavní nádraží před mnoha lety opustil. Já se teď nepamatuju přesně ten rok, ale je to začátek století, tak on vlastně nedodržel podmínky té smlouvy a ta rekonstrukce se hl hlavně jako věnovala ve stavbám různých obchodních ploch a ne technický rekonstrukce té haly. Takže třeba do té haly teče, jo, jak v té části magistrály, tak v té části parkoviště, tak v té části té přední haly. Jo. Takže první důvod byl takovýhle technický. Potom zpráva železnic chystá významný projekt těch vysokorychlostních tratí, ale taky železničního uzlu Praha, takzvaného metra S. A do roku 2050 tam objektivně přibude spoustu cestujících s trošku novými parametry. A my, když jsme seděli na začátku, tak ta byla, by, byly jakoby dvě možnosti. Jedna, že uděláme samostatnou jako město soutěž na ten Červůd neboli Havlíčkovy sady. Dopravní podnik si bude řešit tramvaj, což je hrozně zajímavý téma. Ne? Když se budete ptát, tak ho rozvedu a zpráva železnici bude řešit tu halu. Jo? A seděli jsme spolu ještě s Prahou jedna a říkali jsme si, když uděláme tři soutěže, budeme mít tři projektanty, tak dost pravděpodobně se neskoordinujeme a budeme si jako činit vzájemně jakoby potíže. Jo? Takže teď máme jednoho projektanta, který určitě hned začne projektovat tu tramvaj, kterou potřebujeme jako první. Rozjedeme práce na tom parku, to bude složitý, bude spoustu debat, určitě se ten projekt bude nějakým způsobem jako modifikovat. Ale třeba na těch vizualizacích, který předpokládám, že ukážete, posluchačům, tak je vidět, že ten park se rozšiřuje do těch míst po boku nádraží, kde byly ty rampy nebo jsou ty rampy, že to velmi zpřístupňuje, čili ten park se vlastně jako zvětšuje, je velmi jako přístupný a my se musíme koordinovat s tou zprávou železniče. Tam jsou nějaké majetkové vztahy, technické, je to prostě složitý. Jo? A i ten park třeba bude ve třech etapách. Určitě bude nějaká první etapa, druhá a třeba ty, části parku, který dolíhají k těm budovám po krajích, tak budou asi poslední, protože budou navazovat na tu stavbu. Vy jste to teďka částečně na Vyřeší se tou rekonstrukcí problém toho proslulého Sherwoodu jo. s těmi narkomany a lidmi bezdomová? Ano. Tak tahle věc za prvý teda už byla probírána odborníky zadání a to má nějakou část jako urbanistickou, architektskou a nějakou část vlastně organizace města. Jo, nebo společenskou. A co se týče tý urbanistický, tak v tom návrhu je maximum, to znamená přehlednost, transparentnost toho prostoru, atraktivita pro všechny obyvatele. A potom poblíž je centrum naděje, ty dělají skvělou práci, pomáhají lidem, je to potřeba. My jako město ale potřebujeme, aby těch center bylo víc, aby nebyli všichni jako tady zasoustředění do toho jednoho místa, potom chceme odstranit ty problematické místa, kam vy třeba jste možná nikdy nezašel a když tam půjdete, tak tam schválně zajděte, protože budete hrozně překvapený. A vlastně v té Bolzánové ulici, přímo pod magistrálou, jsou navrženy jak parkovací místa, ale taky obchodní jednotky směrem do parku. Čili tam dojde jako k významný přirozený sociální kontrol. Ale bez té práce jako města, těch v organizacích, jako to není dostatečný. Ale z hlediska toho architického, urbanistického je tam jako maximum. Dobrá, teď si se teda můžeme podívat na ty vizualizace. A jestli byste teda mohl popsat, jak bude ta nová odbavovací hala vypadat? Tak ten, ten, princip toho návrhu spočívá v tom, že vytváří takový jako nový veřejný prostor mezi parkem a tou vlastní halou, zastřešený. A není to v Evropě úplně neznámá věc. Například v Paříži v místě bývalý hal, takový jako známý jako projekt, který je z 80. let a teď se významně přestavěl. A je tam taky vlastně velký dopravní hub, taky obchodní plochy a velký přestupiště, tak má jako velmi takovou jako obdobnou velikou konstrukci, která jenom kreje ten prostor před sněhem a deštěm. A v Evropě bychom našli dál vlastně takových jako zajímavých portikusů, lidi na Twitteru tomu říkali pergola, ale je to jako zastřešený veřejný prostor, kde neprší a nepadá sníh. A na to navazuje hala, která má zmenšený ty obchodní plochy, je temperovaná, a slouží k tomu, aby lidi vyčkávali na vlak. A zároveň se počítá s tím, že se do toho zapojí ta historická fantová budova, která desetiletí byla vlastně nevyužívaná. Zpráva železnicí poměrně obětavě a velmi kvalitně zrekonstruovala. V sobotu se, myslím, ty prostory otvírají a celý ten soubor tvoří určitou jako jednotu. Ještě možná bych k tomu předprostoru, tomu novému veřejnému prostranství řekl, že to je vlastně prostor, který je svým způsobem analogický s těmi halami, které jsou za uh, nádražím, u perónů. Uh, – Jakým abu... způsobem? Tím, že to je vlastně krytý veřejný prostor. Uh -huh. jo? Ale tady je přidaná hodnota, protože to navazuje na ten park a navazuje to na tu tramvaj, která taky jezdí pod tím, pod tou konstrukcí. Uh -huh. jo? A ta tramvaj je hrozně důležitá proto, že je potřeba vyřešit vztah jako k městu, jako k masaričce a, a zároveň přivíz lidi z Vinohrad a z Václavského náměstí směrem do Opletalky. Čili z hlediska města je to úplně prioritní akce. Poměrně dlouho se projednávala změna územního plánu, asi tři roky a nyní máme schodu a víme, kde to můžeme umístit. Vy jste to sám nakousal. Po zveřejnění toho návrhu tak se začaly nejenom sociální sítě plnit teda rozporuplnýma reakcemi. Čekal jste, že nějaká kritika přijde? No samozřejmě ten projekt je jako zajímavý, v, v porotě se to opravdu dlouho diskutovalo, to, že jako moderní architektura nebo současná architektura vytváří jako reakce, je úplně přirozený. A, a co je důležité říct že v tom dialogu, v tom soutěžním dialogu hledáte samozřejmě návrh, hledáte cestu, ale hlavně hledáte partnera. Jo? A my teď máme jednoho partnera na ten park, na tu tramvaj i na tu halu. Čili ten předpoklad té koordinace je poměrně silný. A proces jako povolování v České republice je kouzelný. Takže určitě dojde třeba k nějakým jako úpravám nebo modifikacím. Já bych se rád podíval postupně na ty nejčastější kritické ohlasy, co se objevovaly. Jeden z nich byl. To se že... moc těší. <laughs> Jeden z nich například byl, že se to do Prahy moc nehodí, že to možná je dobrý někam do Dubaje nebo takhle. Jo, je, to možná, je to možná trošku tím, že není úplně silný povědomí o tom, jak se dneska staví v různých jako městech protože ty dřevěné konstrukce vlastně ve své konstrukční logice jako vedou k tam takovým to vlastně jakoby konstrukcím. A, a, zrovna teda ty architekti, kteří jsou z Kodaně, vlastně z hodně podobných podmínek, jako jsme my, tak byli hodně oslovení, nebo když jsem se jich ptal vlastně na ten důvod, tak říkali, že studovali vlastně gotickou a barokní architekturu v Praze a že je jako zaujala ta převýšenost, kterou zrovna jako v Kodaně úplně moc nevidíte, že je hmm. takový protestantský město. A že ji studovali různé klemby v Praze a že to byla jako určitá inspirace. Jo. Takže v, chápu, v, že se to někomu zdá jako v Dubaji, ale já jsem shodl v Dubaji nedávno byl a nic takového jsem tam neviděl. Dobrá. <laughs> o, další otázka, která se často objevovala, nebude tam cestujícím zima? Tak ten prostor, ten přední, ten je jako tou konstrukcí. Zrovna včera jsme něco natáčeli v té hale, v té hale dnešní je taky jako strašná zima, akorát je zacpaná těma obchodníma plochama a potom ta další část je zasklená a temperovaná. Jo? Čili ten prostor, který jako má sloužit k čekání, ten bude temperovaný, zasklený, a bude tam méně těch obchodních ploch, kterých budou více vlastně směrem k městu, jak vpravo do toho parku směrem k Václaváku, tak vlevo v té Bolzánové ulici. Jo? Čili bude tam možná i trošičku víc těch obchodních ploch, ale nebudou uvnitř té hale, ale prostě po těch okrajích. Hodně lidí taky překvapilo, že ta konstrukce bude ze dřeva. Jak to dřevo odolá těm okolním vlivům, jako je počasí a možná i já nevím holubům. Jo jo. Je to ty dřevěné konstrukce jsou určitým trendem možná v některých případech i jako módním, ale tady ta konstrukce nejenom že má jako přinášet světlo do toho prostoru, je zakrytá sofistikovanou fólií, která se jako běžně používá ale umožňuje určitý transparentní pohled na tu fantovou budovu. To je mm -hmm. jako nový, protože dnes, když stojíte před tou budovou, tak vlastně tu fantovou budovu vůbec nevidíte a tady vás to úplně vlastně táhne dovnitř, jo, což je vidět na těch vizualizacích. Takže je to určitá transparentnost, světlost a těch dřevěných konstrukcí v Evropě je víc a víc a s holubama máte potíž úplně stejně na fantově budově nebo na těch halách, které jsou za tou budovou. – Dobrá, přeci na těch vizualizacích o, ta konstrukce vyloženě září, tak bude to takhle i za tři, čtyři roky po tom, co se nová odbavovací hala postaví? – Tak je třeba říct, že ten architektonický tým patří v současnosti k úplný jako evropský špičce. Jo. Na druhou stranu každá vizualizace je v, v, v prostě veselá, a potom budova je nějaká jako realistická. Jo? Ale zrovna u tohohle týmu nepředpokládám jako úplně zásadní rozpor mezi tím, jak je to nakresleno a jak to bude vypadat. Ale to, že ten projekt má před sebou nějakou cestu a že zpráva železnic kraj investorem má vlastně velmi kvalitního a zkušeného partnera, to je zřejmé už teď. No a jeden z taky velmi častých ohlasů bylo, že Není ta současná nová odbovací hala památkově chráněná? Je to tak, můžu říct, a určitě o tom budou vlastně nějaké jako odbornější texty, že když se soutěž začala, tak došlo ke konzultacím s Národním památkovým ústavem a ta hala chráněná nebyla. A v průběhu soutěže vlastně ke konci došlo k přípisu z Ministerstva kultury které konstatuje, že budova je součástí, funkční součástí té historické fantovy budovy a z tohoto titulu je součástí nemovité kulturní památky. rád bych tomu chtěl říct, že a rád uvádím příklad, který není dokonce o jako brutalistní moderní architektuře, ale o architektuře renesančně barokní, a to je Louvre, který všichni znají, kde je prostě pyramida od IMP, která v době, kdy vznikla, tak byla určitým jako průlomem a svým způsobem taky spoustu kritiků. Říkalo, že to je jakoby drastický vstup do toho historického prostředí. A ta pyramida nejenom, že se stala určitým symbolem Paříže a kultury a umění, je známá i z mnoha detektivek a prostě spoustu filmů se tam odehrává, ale ona funkčně velmi zafungovala, protože vlastně v tom podzemí, kde určitě byly archeologické památky a spoustu jako dalších diskutovatelných témat, tak propojila ty historické budovy a umožnila je vlastně velmi sofistikovaně a chytře používat. Jo. A zpřístupnila tu galerii vlastně obrovskému množství lidí. Takže to, že je něco památkově chráněno, neznamená, že se s tím nemůže nějakým tvůrčím způsobem po debatě, dohodě pracovat a hledat vlastně jako současnou tvář té památky. Čili podle vás té odbavovací haly podle návrhu architektů Bočana, Dandy, manželů Šrámkových nebude škoda? Tak ta budova je velmi cená, bude o tom určitě velmi jako moudrá debata. A já si jenom myslím, že ta, ten návrh, že vlastně zpřístupňuje to nádraží v obrovském množství lidí a že tvoří skutečnou bránu do města. A že to je příležitost tu veřejnou dopravu jako povýšit jako o stupeň výš než je dneska. Jak tedy bude vypadat debata s ministerstvem kultury ohledně té památkové ochrany? V té první rovině se bude určitě jednat v, s, v, s Národním památkovým ústavem, protože to by se dělo, i kdyby to nebyla nemovitá kulturní památka, protože je to v památkové rezervaci, čili jako významnou část jako ochrany to požívá stejně, ale tohle je trošku jako jiný stupeň. Bude určitě debata o tom, proč to bylo vyhlášeno až v průběhu té soutěže. A každý pražský projekt se vlastně velmi pečlivě probírá. Mohl bych uvést spoustu příkladů, kdy třeba ta debata trvala i dva roky. A já trošku předpokládám, že dojde k nějaké dohodě, byť to může znamenat nějakou modifikaci toho projektu. Taky bych se vás rád zeptal na ty ostatní soutěžní návrhy. A vyhráváš favorit? Uh, určitě, určitě, to byl můj favorit, i když ty další návrhy byly taky velmi kvalitní, proto postoupili do toho posledního kola. Ten španělský tým vlastně vytvářel takový jako zastřešení velmi podobný, jako je v Barceloně na tržišti a vytvářel vlastně takové obdobné tržiště na té střeše. To porota usoudila, že vlastně toto místo by netvořilo potenciál pro vlastně takové zařízení, ale ten návrh byl výtvarně jako velmi zajímavý a český tým rearchitekti byl vlastně zase zajímavý v tom, že zachovával tu halu důsledně a přistavoval k ní zleva a zprava nové prostory. Ale po docela jako vážný debatě ten převažující názor poroty byl pro Henning Larsen. Teďka k té samotné rekonstrukci. To zahájení je naplánováno na rok 2028. A co se bude dít potom? A kdyby nová odbavovací hala mohla stát? Musí se vyprojektovat ta tramvaj, ta bude určitě první, protože je to naše priorita. Jak jsem říkal, ta tramvaj přivádí lidi z Vinohrada, z Václaváku, tvoří určitou paralelní dráhu k kde když se dneska něco stane, tak město stojí. Je to velmi důležitý, propojuje to Masaryčku, která se rekonstruuje a budou tam jezdit vlaky z e, letiště. A je to velmi důležitý. Zároveň se bude projektovat ten park, tam očekávám taky určitý jako debaty, byť park přímo není nemovitou kulturní památkou oproti třeba Karlovu náměstí, který řešíme paralelně a chystá se k realizaci. A ta schoda na tom, že ten park se musí proměnit kultivovaně, je zřejmé, že tam bude spoustu debat o stromech, které jsou prostě k zachování, které ne. Mm -hmm. Zároveň, jak jsem připomenul, tak ten park se rozšiřuje v místě těch dneska nepřehledných prostor po hran stranách eh, Haly. A, eh, takže předpokládám, že tramvaj by mohla začít její realizace třeba v roce 26-27 a na to by mohla navazovat hala v roce 28. Je to tak trošku soutěž mezi Prahou s Filharmonií a zprávou železnic halou. Mm -hmm. A očekává se doba realizace asi tři roky. Jo? Zároveň je jako dobrý jako zmínit, byť vím, že to teď s tím tématem, když vidíte ty vizualizace, tak se samozřejmě všichni zajímaví o ten projekt. A když řeknu, že na to nádraží přijedou jedno vysokorychlostní tratě a pod ještě tím nádražím bude takzvaný Metro S, což bude skutečný průlom veřejné dopravy, tak ten návrh s tím vlastně jako počítá a to je ten důvod, proč se zvýší ta kapacita. Mm -hmm. No a tak na závěr bych se rád zeptal, o, jak je to s cenou? Ta odhadovaná částka je přibližně 2 miliardy korun. Ano. Je to podle vás hodně? Takhle, a v, jedná se o kompletní rekonstrukci celé té haly. To není jako, že ta kanopy nebo v portikus nebo pergola, ať to nazýváme, kolik stojí dvě miliardy, to by skutečně bylo v vyhazování peněz okny. Jedná se o rekonstrukci celé haly. Jedná se o úpravu vlastně těch míst, kde jsou dneska ty rampy, jedná se o úpravu parkování v Bolzánově ulici a těch obchodních ploch. A z té celkový sumy dneska odhadovaných zhruba 2 miliardy počítáme nějakých jako 300 milionů na tu tramvajovou tráť, která je teda z opletalky až po Národním muzeum a po Václavách, čili to není v těch podmínkách nějaká snadná akce, to bude poměrně náročná. A samozřejmě nějaké prostředky budou potřeba na ten park. Jo. Takže ty peníze se u každého projektu upřesňují. Samozřejmě tam hraje roli inflace a v další věci, takže v, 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 ty prostředky budou určitě účelně vynaloženy a Evropa prožívá teď obrovský boom vlastně těch v nádraží a přestavuje se jedno za druhým a stávají se jako významnou součástí těch veřejných prostor, kde je spoustu aktivit a neslouží pouze k tomu, abyste nastoupili na vlak. Uváděl jsem ten příklad pařížský s těmi halami, kde jsou sice podzemní dráhy, ale je to významný přestupiště spojený vlastně s velkým otevřeným náměstím a dalšími obchodními plochami. Dobrá, tak já vám děkuju. No, přeju vám hezký večer.